Ahoj, vítám vás u nového dílu našeho Sebral Let's Play ze hry Minecraft a je to nejspíš poslední, nebo určitě poslední díl z této série. Už vám to asi došlo, teda pokud jste viděli minulý díl, jak si jsem zase smazal save, ne, on se mi smazal spíš sám, asi tak, dlouho se nehrál Minecraft, a pak jsem tam přišel, musel jsem si to přeinstalovat a smazal se mi save, ale to je v podstatě jedno, já mám tady ani pyramidu, ta pyramida už byla dokončena, pokud si ji pamatujete, byla na tomto místě. Teď už můžu říct, co tam bylo, měl jsem tam stáje a ještě takovou farmičku krásnou na sníh. Tyjo, to jsem promakal, ale už jsem to hrozně dlouho nehrál. Takže je toto úplně poslední díl, bude mít pár minutek, je to jen takové rozloučení s tímto světem, pak ho slavnostně smažu. Save nebudu dávat z jednoho prostého důvodu, stydím se za tento svět. Mám tady úplně bordel, já tak vlastně ještě nic nemám uděláno, já tady mám jenom ten první, tu moji první základnu a tuto druhou nemám ještě ani vůbec skoro postavenou. Takže je to takové to, abych vám vysvětlil, jak jsem to udělal, tak jsem chtěl jít hrát s kamarádem a jak si jsem hodil mé savey do mé složky saves, vždycky mi to fungovalo a já jsem to hodil z toho Minecraftu a musel jsem si downgradenout Minecraft a pro jistotu, abych to neotevřel, aby se mi tam třeba koni nesmazali, tak jsem ho downgradenul a ne, dal jsem ty savey do složky saves, dal jsem samozřejmě přepsat. Pak jsem ho downgradenul, jakože jsem smazal ten Minecraft, stáhl jsem si aktuální Minecraft, protože já jsem měl ten snapshot. To ještě v té době bylo, to už tak asi 2 týdny není. No a počkej, nám nějaké jídlo. No a potom jsem se na to podíval a měl jsem starý save. Škoda, lituju, ale mám teďko mnohem něco lepšího, nalezeného. Já mám nějaký blbý fou, jo, mám dobrý fou. No, teď už mám nalezenou nový modpack, je úplně dokonalý, udělal ho ten týpek z Chowky Mňauky Records, s ním jsem se kdysi bavil, jenom teď už má hodně odběratelů, tak jak sik, řekněme, nemá čas na víc lidí, ani na kamarády staré, dobré, když měl ještě 200 odběratelů, tak se normálně bavil, jsme spolu někde hráli, ale to je v podstatě jedno, udělal úplně výtečný modpack, úplně nejepičtější, až ho uvidíte, tak to budete z toho úplně nadšení, teda aspoň doufám. Tento save vám teda nedám, nic tady není, jo, o nic nepřicházíte, tady jsou samé blbosti, tady mám jenom šutráky, jak jsem to skopal. Tady je vlastně ta fáze úplně stejná, když jsem to předtím udělal, no teda skoro stejná. Je to tady hnusné prostě, jenom tam obtrapka je celkem pěkná, která moc není efektivní, tyjo, je to tam hrozně přehlcené. No, v každém případě mě Minecraft už až tak moc nebavil, takže potřebuji úplně totální změnu. Ale chtěl bych ho točit, takže budu točit ten modpack, tak se máte na co těšit, mělo by to být tak do týdne bych si tipnul, doufám, že to rychle rozjedu, já jsem se zatím teda díval jenom na videa, tyjo, toto by byla nádherná fotka, a já se teda s váma loučím, mám trošku nakřáplý hlásek, já jsem před chvilkou běhal asi 2 hodiny v kuse, prostě jsem blázen teďkom, ještě chodím do práce, vstávám 6 normálně, 5 normálně, to je děsné, a nebudu se tady vykecávat, takže se mějte pěkně, díl by měl být další hrozně brzo, nebuďte smutní, tato série stejně za moc nestála, že jo. Ale mrzí mě, že jsem tu pyramidu nenahrál, na ní jsem strávil hromadu času, ale bavilo mě to, mě takové to stavby začaly bavit, ty megalomanské. Takže v té další sérii se máte možná na co těšit. Čtvrtou sérii začnu za hodně dlouho, tam to nebude série běžná, ale určitě ji někdy začnu, ale řekl, já jsem si, že tam padá hvězda, tyjo, to bylo to, škoda. Včera jsem viděl spadnout hvězdu, nádherná, nádherná. Tady se mějte krásně, čtvrtá série někdy bude, ale nejdřív bude ten modpack. Je tam hromada zvířatek, ale já nevím ten název, to je nějak Čauky, Mňauko, něco. Já vám ho potom dám. Mějte se krásně, užijte si života, pokud chcete další sérii, jakože ten modpack, tak dejte like, jsem taky trochu roztěkaný, už jsem hodně dlouho netočil, všechno bylo přetočeno. Ještě bych chtěl točit mafii, ale je to hromada a jsou prázdniny. Užijte si prázdniny, konečně jsou prázdniny. A mějte se krásně a nemusíte pracovat jako já. Ahoj.